up to the sound of your sweet laugh. Sunrise in your eyes, hearts on the path. Vítám vás u nového vlogu. Dneska je pondělí a já jsem tady na parkovišti v kampusu. Jela jsem si pro svoje první perníčkový leté do Starbucksu. A teda vůbec jsem si to nepamatovala, že to je tak strašně sladký. Asi jsem si měla dát normální kafe. Ale pro vánoční náladu, co bych neudělala? Dejte mi do komentářů vědět, jestli máte vánoční náladu už takhle od 1. listopadu, a nebo to začíná až tak jako v prosinci nebo ještě později. Já mám tento rok už takhle od 1. listopadu vánoční náladu a hlavně vlastně chceme s Abdou už mít v listopadu úplně všechny dárky na Vánoce, protože potom to nebudeme stíhat řešit kvůli stěhování. Takže tady furt říkám, bože, se budem stěhovat a furt to nepřichází, tak bylo prostě hrozně moc problémů a ještě furt je. Dole je hrozně moc vlhkost, takže nás prostě hrozně moc zdržuje podlaha. Každopádně měli bychom tam už opravdu být něco okolo 5. nebo 6. prosince nejspíš, jo. Už asi to nechci ani tak jako říkat, ani se k tomu datu nějak vázat, ale zase musíme to nějak naplánovat skrz ty Vánoce, skrz Artemisčiny narozeniny, takže jsme už jako naplánovali i montáž kuchyně. Myslím, že zhruba taky nějak v termínu od 9. nebo nějak tak, jak začíná ten týden v tom někdyby datu. No a mám pocit, že jsem tady hrozně dlouho nepovídala. Jsem teda tady nervózní, protože jsem na tom parkovišti před kampusem nebo jako dole pod kampusem a chodí tady hrozně moc lidí, takže je to takový nepříjemný. Ale chtěla jsem si tady nějak tak jako s váma popovídat. Vlastně včera jsem už dokončila tu stěrku, nakonec jsem dala i tu lazuretu na tu stěnu, kde bude televize. Pak vám to tady ukážu. Ještě mám v plánu z hlediska jako stěn namalovat, dneska tam teda jsou pracanti a malujou stěny, ale já mám v plánu ještě malovat Artemisčin pokoj, hrozně se mi líbí jedna fotka z Pinterestu, když tak vám ho tady ukážu, a chtěla bych to taky ještě udělat, než tam budeme bydlet. A potřebuju si teda do Unihobby jít namíchat nějakou barvu, chtěla bych nějakou takovou jako starou růžovou nejspíš. No takže to chci ještě zvládnout, než bude prosinec. Ještě potřebujeme tento týden přijdou zase elektrikáři, protože nestihli namontovat světla a zrcadlo, jenom tam udělali vlastně krytky na elektřinu. Mysleli jsme si, že už to teda bude hotový, ale nakonec to nebylo hotový. No a takže to by se mělo udělat, taky by se mělo udělat, jak se to jmenuje, ježišmarja, koupelna, jako sanitární keramika, umyvadlo, WC a tak dále. Takže to jsem taky zvědavá, jestli pan, který nám to dělá, bude tento týden mít čas. No a pak by už jak kdyby všechno, kromě teda té podlahy a kuchyně, mělo jakž takž být a potom už by se mohlo stěhovat. Ale nejhorší je, že ono musí se čekat, než se vylije nivelačka, a pak nejspíš můžeme až objednávat jako nábytek, postel a tak dále. Nejspíš, jo. Já nevím ještě to jistě, protože pořád se tam bude pokládat ta podlaha. Takže nevím, no, je to hrozně moc komplikovaný, ještě k tomu, když prostě Artemis má teďka za měsíc narozeniny, do toho Vánoce, a nechci prostě, aby jsme Vánoce měli v bordelu, v prachu, a nevím, no, jsem už z toho taková špatná, vím, že o tom tady furt mluvím, ale fakt mě to tíží, že to ještě není. No, ale nedá se nic dělat, no.
Taky omlouvám se, že tady je tak špatný světlo, ale já jsem prostě v podzemí a jediný, co tady mám zeplý jedno světýlko a ne úplně nahoře nade mnou, protože to zase by bylo až moc žlutý ten záběr. No. No, tak já asi na sebe teda pojedu, nevím, jestli ještě třeba něco natočím po cestě, ale myslím, že už jsem řekla všechno. Ne, ještě neřekla. Já bych potřebovala mít nějaký papírek a tam si sepsat, co všechno chci říct, protože vždycky, jak se dostanu do nějaké toho monologu, tak se sama v těch myšlenkách zapletu a zapomenu, co jsem vlastně chtěla říct. No, je, mě volá Abdu, tak jenom chviličku. No, tak ještě musím vyzvednout v Alze v Javoru dárek, protože jsem zapomněla, že tam ho mám a je dnešek poslední den, co si ho můžu vyzvednout. No a ještě jsem vám chtěla říct, jo, že jsem už asi před dvouma nebo třeba měsícema objednala kdyby polaroidové fotky z e-shopu Lab. A mám na to vlastně takovou korkovou tabuli a tam bych to chtěla přilepit a udělat takovou jako, myslím, že tam mám fotky ze svatby, fotky s Artemiskou, fotky, kdy jsem byla těhotná a chci, aby jsme to měli pověšený někde dole. Takže to nejspíš, uvidím, jestli to stihnu dneska nebo někdy jindy, ale už to mám hrozně dlouho v plánu. Takže to bych chtěla dneska ještě stihnout. No, já pojedu, protože Artemiska teďka do mě volala, že šla s babičkou na procházku a tak, aby jsme třeba měli chviličku s Abdou čas na sebe a ještě teda vlastně musíme vyřešit, jaký objednáme takové jako doplňky do koupelny, držák na toaleťák a tak dále a tak dále. No, aby se to tam už vlastně nějak tak jakž takž udělalo. Takže já jedu. No, já jsem vám vlastně ani neřekla, kvůli čemu jsem tady v Bohunicích. Já jsem jela vyzvednout krytky na parapety, protože my jsme vlastně je objednali, ty parapety, ale chyběly nám tam ty krytky, takže jsem tam zase musela jet. A kvůli tomu se ještě nemohla dělat jako malba venkovní nebo fasáda. Takže jsem to musela jít vyzvednout a říkala jsem si, že když už jsem tady v Bohunicích, tak se prostě stavím na to perničkové lepé. No, jinak provoz je dneska celkem fajn, což jsem nečekala, protože je pondělí, jo, ale zase na druhou stranu je něco okolo oběda, takže možná kvůli tomu to tak je. A nejste nějak rozmazaný. Teda mám už čepici, jo, včera jsme byli na procházce s Artemiskou a teda můžu vám říct, taková pusa byla, šli jsme na hřiště, ale mě tak šíleně si dala jenom legíny a teda měla jsem ugy teplý, ale mám ty snížený, takže jsem měla holí kotníky a nebyl to vůbec dobrý nápad. Zajet do IKEA, nejspíš, nevím to jistě, nebo jestli to objednám. Potřebuje tam totiž moje mamka jít si koupit komodu. Ne komodu, blbost, co dělám. Takovou jako skříňku, něco jako spíšku, jo, do kuchyně. Já bych tam potřebovala koupit úložný prostor pod postel. Jako nejradši bych už koupila i tu novou postel, co tam máme vyhlídlou, noční stolky a všechno, co máme v plánu, ale prostě nemáme to kam dávat. A ještě jsem tam chtěla něco, jo, tu do té Paxa skříně, co máme v pokoji, tak tam potřebuju dokoupit polici, protože mám hrozně moc svetrů, jakože fakt strašně moc svetrů. Je to teda hlavně kvůli tomu, že mě jich hodně dala moje mamka z její práce. Mám většinu takových jako huňatých.
A ještě k tomu mě Abdu skoro každý Vánoce dal huňatý pyžamo na Vánoce, jako před minulý Vánoce a před minulý má minulý. Takže to taky hrozně moc zabere místo. Takže to potřebuju. A potom já jsem doteď zazimovávala oblečení tím způsobem, že jsem to prostě dala do odpadkovýho koše. Do, jak to mám říct? Šišmarja, do odpadkových sáčků, jmenuje se to tak? Myslím, nevím. No takže jsem to vždycky dávala do toho a to jsem zasukovala, ale teda moc dobrý to není, protože mám pocit, že to potom smrdí tím plastem. Takže bych si chtěla koupit, viděla jsem někde, že to mají v IKEA takový jako pod postel, až se to dá aj zipem za to zapnout. Takže uvidíme, no, jestli to tam seženu, ale myslím si, že to je hodně prodávaný, bylo to tam napsané, že to je nejprodávanější, takže by to tam mělo být. Ale hlavně nevím, jakože kdy tam pojedem, protože zase na druhou stranu mám malý auto. A nevím, jestli se mi to tam vlede, ta skřínka. No, každopádně, ale mamka by to asi už nejspíš chtěla. Já jsem teďka už byla v tom Javoru a ještě jsem skočila do Pepka. Nemám z toho teda radost, že jsem zase tam něco viděla, ale Artemis to potřebuje, nebo potřebuje, už je zima, takže si myslím, že nákrčník se jí bude hodit. Každopádně vyzvedla jsem Abdu v první vánoční dárek a to je tahle hra Tohle smrdí. A vlastně jsou to kartičky a dovídá se tam člověk různý jako nový informace a musí na tu otázku nějak odpovědět a jsou to většinou nějaké jako bizáry, nebo jak to mám říct. Tohle smrtí je party hra plná bizárních otázek a mnohoznačných odpovědí. Získejte body za odhalení nepravdivých odpovědí, jež vymysleli ostatní hráči, ale je v tom jeden háček, pokud odkryjete správnou odpověď příliš brzy, přijdete o své body. Máte šestý smysl, poznáte pravdivou odpověď od nepravdivých výmyslů, pusťte se do rybaření. Takže to, ale vypadá to hrozně hezky, je to takový metodický. A on miluje jako zjišťování si nových informací a má rád deskovky, takže si myslím, že to nebude jakože, jak to mám říct, no prostě, že si myslím, že to nebude šlápo to vedle, jak se teďka říká. No a potom Artemisce jsem vzala tady takovýhle nákrčník, je to napsaný, že to je sice jako pro kluky, ale nevadí. Mně se to moc líbí a je tam takovej medvídek. A potom už jenom jsem tam viděla, máme jenom jedny utěrky do novýho, tak jsem ještě vzala takovýhle vánoční. A toť vše. Já už jedu, protože jsem se zdržela ještě víc, než jsem chtěla. Jelikož jsem nemohla vlastně v Javoru zaparkovat a zaparkovala jsem před Lidlem, takže. Tak a já už jedu domů. Tak já už jsem doma a jdu se vrhnout na tu nástěnku. Tady už mám ty fotky z toho labu. Už to tady mám teda asi, bych řekla, 2 nebo 3 měsíce. A mají to teda krásně zabalený. No tady vám třeba ukážu z novorozeneckého focení. Jako ty fotky jsou nádherný, jako jsou malinký. Je to 7,5×9,5. A objednala jsem prostě hrozně moc jich, jak vidíte, abych to právě dala tady na tu nástěnku. Tady jsem těhotná, zase novorozenecký focení, fotky ze svatby, vítání občánků. Je tam toho spousta, ale to vám všechno nebudu ukazovat. Já mám jednu ruku, takže nevím, jak to vydělám. Nejde mi to. No tak to budu po jednom. Tady taky fotka ze svatby, když jsme byli v Rakousku, to už jsem natáčela. Jo, právě tady tu nástěnku mám z Unihobby a kupovala jsem ji na svatbu. Nakonec nevím, jestli tam něco bylo.
daný, jestli jsme to vůbec využili. Brzo. Spinka. Ježíš, tady má jeden měsíc. To si pamatuju. Bobinka. No nic, já to jdu teda udělat. Vypočítala jsem si tady papírek, jak to zhruba má být od sebe a kolik se mi tam vleze na šířku a na výšku a jdu na to. Tak už to mám hotový, teda některé fotky se taky jako lesknou, ale vypadá to nádherně. Mám z toho radost. Krásný ráno, dneska je sobota a my už jsme připraveni na to, aby jsme jeli pryč. Dneska pojedeme Artemisce koupit botičky, protože už se nám hodně rozchodila, už jako zvládne ujít sama třeba od obyváku do kuchyně a tak dále. Takže jsme si řekli, že pojedeme do jednoho obchodu s barefoot botičkama. Jmenuje se to, myslím, že Bosonožka a je to tady v Brně v Líšni. Myslím, že to je hodně známý, když tak se podívejte, mají i e-shop. No a já jsem zvědavá, jaký vybereme a jaký nám doporučí, protože nevím, jestli nám doporučí jako ještě capáčky a nebo už normálně botičky. Takže jsem zvědavá a ještě k tomu dneska pojedeme do IKEA, do Sika a ježišmarja, jak se to tam jmenuje. No ještě do jednoho, myslím, že do, ne, Baumax ne. No ještě uvidím. Ale vezmu vás s sebou a máme toho dneska hodně, takže Artemisku teda sice teďka bereme na ty botičky, ale potom do IKEA ji nebereme, protože toho je fakt tam hodně a nevlezlo by se nám do auta, takže ji bude hlídat Abdova maminka. No, Abdu teďka ještě je dole na stavbě a řeší tam ještě nějaký detaily ohledně budovek, protože už máme sice světla, to vám musím ukázat, ještě máme už jedny dveře, ale svítíme, takže jsem velice ráda, ale ty budovky ještě nejsou, nebo budovky v koupelně jo, ale budovky v obyvák spojenou s kuchyní ještě ne. Takže potom vám to ukážu. Nevím, jestli vám to ukážu už teďka, když to ještě není vlastně dodělaný, anebo počkám, až to bude dodělaný. No ještě si to rozmyslím. A takže tak, to tam vlastně musí ještě dořešit se stavebníkama. A pojedeme za chviličku. Já si myslím, že možná už přišel, nevím, jestli ho slyším. A tak, takže já už jdu. Dusty streets, some baked earth. Laughter echoes childhood mirth, swinging high dreams take flight, firefly nights, soft moonlight, rusty bikes, gravel roads, mama's song, warm boat, climbing trees.
skies, dreams of home in my eyes, echoes of home in my eyes.